Hlavně musím vystartovat, takže na dráhu číslo 1 se vám připraví 113 z Hoštalkovic, na dráhu číslo 2 114 z Kozmice. Informace pro všechny. Na asfaltovém hřišti probíhá soutěž v metání hadic. Čeňo bacha, Čeňo! Dobrý. Ze začátku jsem potřásl ruce. Zdávám to od sebe. Ono je to tam. Pomalejším krokem bych to nešla.